Docela překvapení od Spiderka a velice milý překvapení. Vyrobili evidentně ve spolupráci s Emersonem překrásný karambit. Na rozdíl od těch karambitů od Emersonu je to takovej decentní mazlík. Emerson dělá ty nože hodně hrubý, takový drsný. Samozřejmě, aby to něco vydrželo. Tohle to je krásně kompaktní. Pěkně se to drží v obou gardech. Čepel je určitě použitelná i pro mnoho jiných činností, než je obrana. Já si myslím, že se s tím budou velice krásně ořezávat klacky. Takže v mezidobí mezi dvouma pouličníma rvačkama si můžete opít z bursta. Otvírání o kapsu jsme si ukazovali, tohle bude perfektně, to je krásně. Třeba bude příležitost si to i natočit. Teď jsem si všiml, že ten kroužek je takhle odlehčený. Celý ten nůž je ideální pro nošení v kapse. Tenkej, relativně lehkej, přitom působí robustním dojmem. Pevným. Zatímco Emersony mají tuším liner lock, tak tady je použitej backlock.